Libor Dvořák je pro mě osobnost, unikátní osobnost českého éteru a českých diskuzí a českého vůbec obecného diskurzu, protože ty máš dar a schopnost hovořit o Rusku a o Sovětském svazu i kriticky, i pochvalně, bez nekritické nenávisti nebo nekritického obdivu, bez nekritické zášti. A to mně přijde, že je velmi důležité, protože ta schopnost správně, aspoň trochu příčetně, přemýšlet o Rusku a o Sovětském svazu není úplně běžná. Já sám rovnou předesílám, že nemám rád Sovětský svaz, nemám rád politické kroky Sovětského svazu, ale miluji Rusko jako zem a mám tam hromadu kamarádů mezi normálními lidmi. Takže já jsem přesně ta ambivalentní pozice. Hroznýho bacha na Rusy a na Sovětský svaz a na druhou stranu lidi je to prýmá. A taky to vlastně neumím úplně uchopit. Takže jsem moc rád za tento rozhovor a za to, že jsi přišel, Libore. Děkuji, buď pozdraven. Rádo se stalo, pevně doufám, že máš ve všem pravdu. Prosím tě, úplně obecně, jak přemýšlet o Rusku v kontextu historie, v kontextu velikosti země, v kontextu příběhů těch spojených a nespojitelných zemí, jak vůbec přistoupit mentálně k Rusku? Já myslím, Petře, že v potaz musíš brát minimálně ten historický kontext samozřejmě a potom samozřejmě i fakt, že je to největší země světa, protože od toho se také mnohé odvíjí, to je samozřejmý. A řekl bych, že pokud budeš schopen jaksi sladit všechny tyhle ty pohledy a různé úhly pohledu, tak se snad máš naději dobrat nějakého, ne-li pozitivního, tak alespoň k objektivnímu směřujícího pohledu. Není to tedy snadné, to lze bezesporu takto brát. No. Tak pojďme teďka současná situace, například Navalný, Putin, potrestání, otrávení, jak vůbec přistoupit k té otázce toho významného opozičního politika a k tomu, jak tu situaci kolem něj patrně Putin a jeho administrativa kormidlují. No tak o Alexeji Navalném už se jednoznačně mluví jako o Putinovi soukromém vězni. Před pár dny jsem četl docela zajímavý komentář, že Vladimír Vladimirovič se dopustil přímo osudové chyby, když Navalného takto uvěznil, v podstatě z něj udělal martýra a v podstatě mu poskytl tribunu pro jaksi hrdiné, srdnatvé postoje, zatímco on nic takového demonstrovat nemůže, když se mu toho hrdinství a srdnatosti, tak bych Putinovi rovnou přidal, že on vlastně, tuším od té loňské jarní návštěvy v nemocnici Komunárka, což byla tehdy největší covidová nemocnice v Moskvě a okolí, tak se vlastně dost polekal, když to tam viděl. Vlastně úplně zmizel, to jest on zmizel v tom Novoogariovu. Tam víceméně teďka kotví neustále. Zlí jazykové tvrdí, že se hodně zdržuje i v bunkru, takže se mu dostalo velmi nelichotivé přezdívky bunkrový děda. To zřejmě ho asi moc netěší, ale tak to zkrátka je. Já bych řekl, že jeho postoje z toho posledního už skoro roku jsou mírně řečeno nestatečné. Teď vlastně například se ani nenechává očkovat tou vakcínou Sputnik V, která vzbudila v posledních dnech a týdnech tolik poprasku po světě a já jsem skoro přesvědčen, že ta vakcína bude kvalitní, bude dobrá. Tam je samozřejmě problém v té technologické kultuře a technologické kázni na těch výrobních místech, ale že produkt je kvalitní, o tom nepochybuje ani většina, nakolik jsem pochopil, našich odborníků, kteří jsou si velmi dobře vědomi toho, co je to ruská a předtím sovětská vakcinologie. Zkrátka dobře, že ty špičkoví lékařští a farmaceutičtí odborníci jsou skutečně světovou špičkou. Jo. Jestli tomu rozumím, tak vlastně Rusové jako lid ruský odpustí svému vládci kdejakou hrubost, tvrdost, agresi, neodpustí mu zbabělost, neodpustí mu neakceschopnost. To tak nějak asi bude. Teď je samozřejmě otázka, kolik lidí už je si
tohohle všeho vědomo. Není třeba to vykládat té omladině, která přišla 23. a 31. ledna a 2. února na ty pouliční protesty, kde bylo pozatýkáno přes 11 000 lidí. Mnozí z nich už stanuli před soudem, takže se dočkáme prvních rozsudků. Těm to vykládat nemusíš. Jiná věc je taková ta klasická mlčící většina. Já bych k tomu v tom ruském případě ještě doplnil většina apatická, víceméně se vším smířená, živená státní televizí a její propagandou, ta si tohle všechno, co říkáš, uvědomit nemusí. A podle mého soudu je to dál největší opora Vladimíra Vladimiroviče vlastně v tom prezidentském úřadu. Když se podíváš na průzkumy veřejného mínění, tak se vlastně docela různí. Četl jsem dvě zajímavá čísla. V jednom průzkumu starém sotva 3-4 dny se píše, že 41% Rusů už si vyloženě Putina nepřeje vidět po roce 24 v prezidentské funkci. Ale jiný průzkum, to byla tuším ta agentura v CIOM, víceméně oficiální, tvrdí, že 2/3 Rusů stále za Putinem stojí. Takže je to velice těžké, protože ta čísla, speciálně obliby, tam se dostával už i někam na třeba 34%. Nikdy nemáš záruku, že je to úplně přesně. To je podle mého soudu také jeden z velkých problémů toho ruského života. Já mám pocit, můj subjektivní, ano. Právě hovořím jako ten outsider, který jen sem tam něco pochytí. Já mám pocit, že Vladimír Putin vlastně nedělal chyby v přetahování se svými oponenty, protože je buď znemožnil, nebo zabil, nebo nechal zabít. A u Alexeje Navalného se to zabití nepovedlo. A ten krok s tím procesem, který jej dostal do vězení, se mi jeví víc jako spíš hysterická zuřivost, než nějaká cílevědomá politika. Obávám se, Petře, že máš pravdu. A on tenhle ten rys byl v té jeho policajské povaze vždycky. A já si vzpomínám, když náš kolega Martin Jazajri fungoval na počátku tohoto desetiletí, století a tisíciletí jako stálý zpravodaj České televize v Moskvě, tak mě popisoval příběhy, historky z tiskových konferencí, že když se Vladimirovičovi šláplo na kuří oko, tak zřetelně běsnil. Ale to už je, dejme tomu, 20 let zpátky a samozřejmě tím, že stárneme, tak se naše povahové vlastnosti nezlepšují, spíše naopak, a v jeho případě to bude podle mého soudu stejné. Tedy síla neotřesitelného Vladimíra Vladimiroviče Putina ochabuje, slábne? Já bych řekl, že ochabuje, a uváděl jsem ti to na tom příkladu bunkrového dědy, protože když si uvědomíš, že do takové situace se vlastně asi sám manipuloval člověk, který sám sebe vždy prezentoval jako akční hrdinu lítajícího v supertryskáčích, hasičských letadlech, v čele jeřábího hejna a co já ještě vím, co všechno, fotil se do půl těla obnažený na koni, že vypadalo to jaksi velmi masovský. Vítězlo hokejová utkání. To taky. Takže když najednou se tenhle člověk promění ve stále nejistějšího staršího pána, tak je to vlastně s podivem. Já jsem, abych ti pravdu řekl, nikdy nepředpokládal, že by se mu něco takového mohlo stát. A těžko říct, zda je zatím jaksi obava z pandemie nebo ještě cosi jiného. A když to všechno ještě okoření tímhletím nepovedeným travičským útokem na největšího současného opozičníka, který je nezdařený, jak si správně říkal, no tak to už je opravdu na pováženou, i když já bych popravdě řečeno si nikdy v životě
netroufal tvrdit to, co tvrdí sám Alexej Navalnyj, že za tím útokem je Putin osobně. Ono se klidně může stát a stávalo se mockrát v dějinách těch sovětských a ruských tajných služeb, že to byli jenom nějací poskoci, kteří se snažili svému pánovi co nejvíc vyhovět a vykonat pro něj všechno, co mu na očích viděli. To je možné taky. Ale možné jsou obě ty teorie. Ani pro jednu, ani pro druhou nemáme potvrzení, takže nic tvrdit na 100% nemůžu, ani to nejsem zvyklý dělat. Přijde mi, že opravdu to nejhorší, co může prezidenta Putina potkat, je přezdívka o tom dědovi. To je opravdu cokoliv, co bude urážet jeho hrubost, tvrdost, razanci, v pořádku. To je ten vládce, to je ten gosudar. Ale cokoliv, co obnažuje jeho slabost, strach, to mu velmi ubližuje. Ale přesně v téhle situaci se ocitl Petře a jak už jsem říkal, jako by se do ní sám domanévroval. To je na tom velmi zvláštní, protože když se podíváš na jiné světové státníky, jak čelili prostě tomu šílenému covidovému globálnímu nebezpečí, včetně Donalda Trumpa, na kterého si věru nepotrpím, Borise Johnsona, který byl velmi těžce nemocný, a dalších, kteří se nechali spektakulárně třeba očkovat, tak ani tohle není ten Putin schopen udělat. A je do značné míry sám proti sobě, tím spíš, že teď není úplně jasné, co vlastně má v plánu dál. On by v roce 24 mohl na základě těch loňských ústavních změn znovu usilovat o prezidentský úřad a potom ještě jednou v roce 30. Takže hypoteticky může být prezidentem do roku 36, to je do svých 84 let. Zase pro politika to není věk tak neobvyklý, pokud by se mu zdravotně dařilo dobře. Ale je otázka, co se stane ještě do toho roku 2024 a jestli má tedy Putin v záloze totéž, jak se sám do úřadu dostával, tedy tak, že ho do něj téměř jmenoval Boris Jelcin, který v něm vycítil toho loajálního úředníka, anebo zda Vladimír Vladimirovič se neocitl v situaci, v které byl ostatně vždycky, že nevěří nikomu, takže nikomu to nástupnictví svěřit nemůže, jako to udělal třeba v roce 2008, s tehdejším premiérem a velmi věrným a loajálním státním úředníkem Dmitrijem Medveděvem. Tohle taky je věc, kterou si zatím netroufám pískat a je otázka, pro co se Putin nakonec rozhodne. Když se vrátím k nástupu, tomu obrovskému a impozantnímu mocenskému nástupu Vladimíra Putina, četl jsem velmi zajímavou knihu, která se zabývala tím, nakolik Putina stvořil Západ. Nakolik vlastně on byl okolnostmi doveden k tomu, že buď se stane fakt poskokem Západu, anebo krok za krokem, když postupně odmítal nechat se ponižovat sebejistými západními politiky v té době toho slabého, rozpadnutého, bývalého impéria. Takže tam stačilo jenom vlastně sebeúcta, která mu bránila nechat sebou zametat a která ho pak nevyhnutelně dovedla do pozice, v jaké je dnes. Jaký je tvůj pohled na tuto interpretaci? Na tomhle, Petře, co říkáš, na téhle konstrukci je hodně pravdy. A hodně vzpomínek právě na počátky Putinova panování mluví o tom, že udržoval taková ta okázalá, přímo bych řekl, přátelství se svým přítelem Tonym a se svým přítelem Georgem a tak dále a tak podobně. Ale protože ten Západ byl z Jelcinových časů zvyklý na opravdu tu bezbranost, po druhé polovině 90. let už vyloženě fyzickou bezmocnost Borise Nikolajeviče prostě cokoliv řídit, tak zřejmě automaticky předpokládali, že dál to bude stejné. Jenomže Putin už tak, dejme tomu, během toho prvního období, které bylo tehdy čtyřleté a zejména potom během druhého do roku 2008 pochopil, že prostě musí, alespoň ze svého pohledu, že se musí zachovat daleko tvrději,
Což potom předvedl v roce 2007 na Mnichovské bezpečnostní konferenci každoroční. No a vrátí se v roce 2008, už jsme se dočkali války v Jižní Osetii a v Gruzii. V roce 2014 jsme se dočkali dobrodružství na východní Ukrajině a anexe Krymu a tak dále a tak podobně. Jiná věc je, že takhle to zřejmě nemůže pokračovat do nekonečna. A nedávno jsem četl také velmi zajímavou úvahu o tom, jak bude vypadat ta ruská budoucnost. A ten dotyčný ruský sociolog, teď si nespomenu na jméno, ale to není tak důležité jako ten soud, on říkal, víte, ono vlastně tady to nástupnictví, to není záležitost politická, ale demografická. Vždyť se na ty chlápky podívejte, vždyť jsou na tom stejně jako Brežněv a jeho garnitura. Oni budou zcela přirozeně a nevyhnutelně odcházet. A zatímco třeba Brežněv a jaksi ta jeho kamarila byli vlastně lidé vyrostlí v epoše stalinismu, tahle garnitura Putinova vyrostla v době brežněvismu, která se věru tedy neměla čím chlubit, no tak teďka nutně přijdou k moci lidé, kteří vyrostli za perestrojky, nebo dejme tomu ještě během těch Jelcinových let 90. A on říkal, nenechte se mýlit tím, říká autor této úvahy, že prostě v Navalny je dítě, dejme tomu, perestrojky a toho, co po ní následovalo. Stejně takový, tedy takto uvažující, jsou samozřejmě už dnes v tom mocenském aparátu, akorát, že teď se krčí a potom, jakmile se dostanou k moci, mohou docela klidně vyrůst a dopustit se další perestrojky. To by znělo přímo fantasticky a já popravdě řečeno, tomu moc nevěřím, protože zase asi už před půl rokem nebo rokem jsem slyšel názor, tuším Igora Eidmana, který říkal, no, až přijde nástupce Putinův, tak bude o něco horší než Vladimír Vladimirovič. Což se stát může také, to jest, rovnou jsem ti nastínil dva možné scénáře a zase, který z nich se nakonec realizuje, nebo zda přijde nějaký třetí nečekaný, to se prostě neopovažuji usoudit. Z hlediska toho nástupnictví a těch možných hypotéz, konstrukcí, co by se mohlo dít v budoucnu, takové pěkné téma, já se tím taky občas zabývám. Jak to prosím tě je z hlediska dělby moci v tom okolí Vladimíra Putina? Jde mi o to, jestli totiž kolem něj nevzniká jisté mocenské vákuum, kdy on maximum síly a vlivu koncentruje čistě na svoji osobu a tím pádem ve chvíli, kdy on by zemřel nebo odstoupil, jako tady nemířím k žádným nějakým útokům. Ve chvíli, kdy prostě by opustil svoji funkci, tak vlastně přirozený nástupce nebude existovat a tím pádem se v podstatě rozpoutá otevřený bratrovražedný boj všech proti všem. Kdo to místo vezme po něm? Tohle je velmi důležitá otázka, Petře, a z části bych na ní asi odpovědět dokázal. Je to tak, jak říkáš. Hlavní otěže moci má samozřejmě zatím alespoň v rukou Putin. Neexistuje muž číslo dvě, to je taky velice důležité. Medvěděv byl v podstatě střídačka, to není korunní princ. Ne, to v žádném případě. To je další věc a další věc, ale to je také velmi důležitá, že teď mají největší faktickou výkonnou moc v rukou takzvaní silovici, neboli představitelé silových rezortů, armády, policie a tak dále. A tato garnitura by mohla se minimálně pokusit něco s tou mocí udělat, protože, já nevím, vláda, to prostě nic není, to je čistě technický kabinet. Ví vůbec někdo tady, jak vypadá premiér Mišustin současný? Víš? Takže ono je to takhle, tohle bych řekl, že je docela nebezpečná okolnost, tedy ta přílišná moc v rukou silových rezortů. Já osobně Putina nemám rád, ale chovám k němu obdiv. Myslím si, že skutečně brilantní strateg, má obrovský dar analyzovat situaci jak na mezinárodním, tak i v ruském poli, ale zase říkám, je to můj pocit zvenku a vlastně nejsem schopen si udělat názor na to,
nakolik jemu osobně v jeho mocenské pozici ubližují restrikce Západu, anebo naopak pomáhají v tom budování právě toho image té soběstačnosti Ruska a podobně? Petře, já myslím, že je možná obojí odpověď na tuhletu otázku. Pokud jde o ty jeho, řekněme, vladařské schopnosti, tak s tebou v podstatě souhlasím, jenom kdybych k tomu doplnil... Za mě nepřišlo, že bys souhlasil, když jsi tak poslouchal, ne. Přišlo mě, takže jsem zvědav, co mi povíš. Jenom když se tak zamyslím nad těmi dnes už tedy historickými okolnostmi a souvislostmi, tak Jelcin samozřejmě musel provést celou zemi a její národ těmi takzvanými drsnými devadesátkami, lety tvrdých reform, lety vzniku oligarchické třídy třeba a lety strašného chaosu způsobeného tím, co už jsem tady říkal, že prostě ten Boris Jelcin ke konci opravdu byl nemohoucí a nebylo zřejmě zbytí, než to udělal tak, jak to nakonec udělal. A Putin, oč se zasloužil, že tedy tu zemi metodami, než ona je historicky zvyklá, zase tak říkajíc postavil do latě, ale postavil ji také na nohy, včetně tedy, řekněme, hospodářského vzestupu. Ano, lidem se dařilo lépe, to je důležité. A lidem se dařilo a daří, bych řekl, lépe, i když teď to samozřejmě bude trošku jiné, i když nesmíme zapomínat na to, že Vladimíru Vladimirovičovi velmi pomohl ten šílený cenový skok energetických surovin, o to se klidně mohl opřít. Jiná věc je, že tohle, co byla dlouho zbraní, dejme tomu ekonomická, tak se teď proměňuje jaksi v balast, protože to Rusko pořád není schopno opustit tu pozici toho surovinového obra, ale jinak nic. To jest, když se zamyslíš nad tím, co může Rusko světu nabídnout, vyjma Sputniku V, tedy teďka třeba, že jo? No tak jsou to třeba jaderné technologie, jsou to moderní zbraně, méně sofistikované, než jsou ty západní, takže jsou určeny třeba pro různé velké rozvojové země a tak dále a tak podobně. Zkrátka dobře, když se tak podíváš po té skladbě ruského průmyslu, tak zase toho, co může nabídnout, tolik není a to bude do budoucna, zejména po Putinově odchodu, pro ty nové vládce problém, s kterým se budou muset popasovat a něco udělat, aby prostě tenhle stav změnili. Co pomezí Čína, Rusko? Tam jde určitě o velkou třenici, která bude vzrůstat minimálně právě z hlediska těch nerostných surovin. Čína je potřebuje. Rusko je na východě má. Co s tím? To je samozřejmě pravda a tudy také úvahy těch ruských národohospodářů vedou. Já bych ale viděl v daleko větší problém pro Rusko, když mluvíme o Číně, a to v tom, že to je prostě hypersilná, minimálně potenciálně nejsilnější ekonomika světa, zatímco jaksi výkony Ruské federace, pokud jde o národní hospodářství, se srovnávají třeba s Itálií nebo s takovou nějakou zemí. To je problém. To je jeden problém. A další je možná ještě horší, a to je zatím tichá kolonizace minimálně Dálného východu. Číňany, kteří tam přijíždějí za těmi surovinami, například tam kácejí les podle některých údajů až po Ural, a pak tam přijíždějí jaksi se svými podniky a tak dále a tak podobně. Zatím se všichni tváří, že se nic takového neděje, ale kdo tam žije na tom Dálném východě, tak to velmi dobře ví. Vzpomínám si, že když před lety se vrátila z Moskvy z postu naše tehdejší zpravodajka v Rusku Lenka Kabrhelová, říkala, tak jsem si hochu zlatej dopřála cestu na Dálný východ a přijela jsem do Chabarovska, teď velmi frekventované město, že? A tam jsem se ptala prostě těch mocipánů oblastních, jak je to s rukou v Moskvy. Tak oni mě říkali, madam,
Tady se o Moskvu skoro nikdo nezajímá, tady všichni koukají do Pekingu, do Soulu nebo do Tokia. To jest, a zase, když mluvíme třeba o obecně o těch asijských ekonomických tigrech, no tak ten vliv tam bude obrovský, tím spíš, jak správně říkáš, že to nerostné bohatství tam je a v Rusku se v podstatě dá těžit téměř cokoliv na světě. Pamatuji si, když jsem byl na Sibiři, v republice Sacha, v Jakutsku a pak i dál, právě už 1000 kilometrů dál v Ojmjakonu na polu chladu, tak místní lidé říkali, že Moskvíči, je to i na stránci, že kdo přijel z Moskvy, je cizinec. Že vlastně vůbec nepovažují za příslušníky své země, protože to jsou zcela odlišné světy, které se o sebe navzájem opravdu téměř vůbec nestarají. Tím potvrzuji přesně to, co si teď říkal. Já bych tomu chtěl říct, že třeba Petra Procházková, která tam strávila 10 nebo 11 let v tom Rusku, tak ta tvrdila, že pro tenhle efekt stačí popojet z Moskvy takových 100-120 kilometrů a dočkáš se té. To je téměř předměstí u tak obrovského města. Prosím tě, jak mám přemýšlet o vztahu Rusko-Ukrajina? Jak tedy Rusko a Krym, tak Rusko a ta současná šílená válka, která pořád ještě trvá? Jen se o ní nějak nemluví. Tohle by bylo na celé hodinové nebo půldruhohodinové povídání, takže to zkusím jenom tezovitě. Ukrajina byla pro Rusko nesmírně důležitá a je v podstatě, protože to byl vlastně hlavní postsovětský, dejme tomu partner, chceš-li, 40-milionová země, která je, dejme tomu, minimálně potenciálně bohatá. A zkrátka dobře, byla to země, která byla pro Rusko úplně nejdůležitější a Rusko mělo činit vše proto, aby ty vztahy zůstaly přátelské, byť tam třecí plochy byly odjakživa. A vlastně Ukrajinci velmi tíhli k té vlastní státnosti, dejme tomu i po říjnové revoluci, potom třeba za druhé světové války a tak dále a tak podobně. Takže tenhle ten tah ze 14. roku byl podle mého soudu velmi nešťastný, ne že by se snad ty národy nemohly někdy v budoucnu smířit, tím spíš, že je spojuje blízkost jazyka, pravoslavné náboženství a tak dále a tak podobně. Vybavíme-li si historické příměry z posledních stalet, tak například smíření Němců s Francouzi. To jest, jako to by se klidně stát mohlo, ale bude to každopádně proces na generace. Já si myslím, že tohle speciálně byla od Putina obrovská chyba, byť třeba ta anexe Krymu, který je převážně ruský, byl takový už od konce 18. století, kdy ho carevna Kateřina připojila k Rusku. Takže dobře, dejme tomu, i když jako metody, jakými se toho Krymu Rusové zmocnění prostě nemůžeme považovat za jiné než doslova neandertálské, jinak to popsat neumím, ale každopádně je to velké břemeno pro oba ty národy, a větší bych dokonce řekl pro Rusy. Tvůj subjektivní pocit. Jsou skandinávské země ohroženy potenciální ruskou agresí? No, já pevně doufám, že ne, protože až dojde k té demografické obměně těch vládnoucích garnitur, tak pevně doufám, že bude pravda to, co jsem říkal před chvílí, tedy, že ta nová generace vládců, dejme tomu 40-50 letých, si opět bude vědoma toho, čeho si byl vědom v polovině 80. let Michail Gorbačov, který právě oslavil 90. Ano, před pár dny. Ano, někdy. Ano. A takže prostě si bude počínat stejně a že když to půjde dobře, mohli bychom se dočkat čehosi jako perestrojka. Jenom bych potom ovšem jaksi tomu novému vládnoucímu přál, aby se nedopustil takové nerozhodnosti a slabosti, která nakonec po těch 6,5 letech stála vlastně Michaila Sergejeviče jeho mocenskou kariéru. Uh-huh, uh-huh.
Pojďme k lidem, k obyčejným Rusům. To je takové vlastně kliše, které jsem i já opakoval, nebo jsem mu byl velmi blízko. Nemám rád ty vládce, ale ruský obyčejný člověk, toho miluji. A opatrně s tím si říkám, protože jsem taky párkrát zažil konkrétní jedna historka. Jel jsem ve vlaku a kontrolovala moji jízdenku velmi nepřístupná až zlá děžurná. Jsem si říkal, takové pěkné děvče pod tou uniformou a je tak zlá, tak jako nepříjemná povýšenecka. Pak jsme vystoupili. Ona vystoupila na stejné stanici, rozpustila si vlasy, tak se jako protáhla a dala se s námi do řeči. Odkud jedete? Jak se máte? Najednou se v ní rozhořelo nebo rozsvítilo to široké ruské srdce a já jsem tu proměnu nebyl schopen uchopit, tak říkám, to mi prosím vás vysvětlete, proč? Teď jste taková parádní, nádherná, prostě obdivuhodná a tak zlá strana nás byla v tom vlaku a přitom nebyl nejmenší důvod. Ona říká, no to jsem byla v práci. No, jo. A tohoto se bojím, tohoto ruského rysu, že když zazní úkol, když přijde funkce, tak i ten hodný malý ruský člověk, který by rozdal poslední prostě košily, tak se promění v toho tyrana, protože prostě pro ně historicky, kdo má funkci, ten diktuje. Je to tak? No, v podstatě můžu říct, že asi ano, Petře. Jako, i když bych to netvrdil takhle jednoznačně, možná bych k tomu dodal ještě jeden důležitý motiv a to je takový ten okamžik, kdy jde o ty velmocenské pocity, víš, jako přítomnosti toho všudy přítomného pocitu, že my jsme přece velcí, my jsme největší. A tady bych řekl, že třeba s Putinovým výrokem, že rozpad Sovětského svazu byla největší geopolitická katastrofa 20. století, s tím bude určitě souhlasit většina Rusů, což je další součást odpovědi na tu tvou otázku. Jinak samozřejmě třeba moje dlouholetá kamarádka a kolegyně Petra Procházková, když sama byla těch 10 nebo 11 let v Moskvě, tak říkala, musím vždycky, já nevím, jednou za týden, za 14 dní vyrazit na ten venkov, abych tam na ty normální lidi přišla, ne, že by si na ně v Moskvě nenarazil. To zase tak zlé není a i já mám v Moskvě plno výborných přátel, ale zkrátka a dobře, nějaký doktor Jekyll a pan Hyde v těch Rusech asi dříme. Protože musí aspoň jen proklamativně zaznít, že se bavíme opravdu o přenádherné zemi s obrovským kulturním dědictvím, neuvěřitelným kulturním dědictvím a že opravdu, když se člověk setká s tím otevřeným ruským srdcem, tak to je na celý život zážitek. To je opravdu jako veliké. To se v jiných zemích nestává. Vím, že i Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou vzpomínali na svá setkání s obyčejnými lidmi v Rusku, která prostě nesouvisela s tím politickým rozměrem, která byla úplně jiná. Pamatuji se na internetové povídání s Julianem Assangem, zakladatelem Wikileaks, který říkal, že proč se všichni tak bojíte toho Ruska, vždyť je slabé. Podívejte se, jaký mají majetek, jaký mají národní důchod. Vždyť to je bezvýznamná země. Přestaňte se starat o ně, starajte se o Ameriku, starajte se o ty velké silné žrouty. A já jsem tehdy, zkrátka vázán historickou zkušeností ze své země, si měl v hlavě vykřičník a říkal jsem si pozor, tady to není jenom ten pohled na ta čísla a na ty peníze. Tam je potřeba koukat právě na hrdost, na ten mentální obsah, koukat na tu touhu po tom vlivu. A toto se mi v hlavě ještě víc rozrůstá, když se podívám na systém dezinformační a vlivový, ve kterém si myslím, že jsou Rusové nejlepší na světě. Snaží se o to všichni. Tam nemusíme hrát, že by Rusové byli zlí a Amerika, že určitě nemá dezinformátory. No určitě jich má spoustu. Ale přijde mi, že Rusové jsou v tomto naprosto brilantní, naprosto nejlepší a že dokázali tu ztrátu kolem rozpadu sovětského impéria, která byla určitě způsobena i už nemohoucností komunikovat toho jejich propagandistického oddělení, které se zastavilo desítky let před svým koncem. Takže vlastně najednou ta situace se konala, ale opačně. Západ opojen svým domnělým vítězstvím, nebo ne plným vítězstvím ve studené válce, rezignoval na svoji aktivní roli
A najednou Sovětský svaz vytvořil úplně nový způsob komunikace s masou, vytvořil dokonalý způsob adaptovaný na moderní sociální sítě, kterým je schopen opravdu vlivově zasahovat, kde se mu zamane. Můj soukromý pocit a můj soukromý názor je, že Rusové určitě ovlivňovali volby v Americe ve prospěch Donalda Trumpa. Jsem přesvědčen, že působí velmi aktivně z hlediska ovlivňování veřejného mínění v naší zemi a v podstatě v jakékoliv jiné zemi, která spadá do jejich sféry zájmu. Jsem paranoidní? Nebo bys to potvrdil? No, Petře, možná, že to trošku paranoidní je. To je dobře. Ale na druhé straně samozřejmě tohle nebezpečí tady hrozí, protože Rusové, počínaje třeba Vladimírem Putinem, jsou si docela jistě vědomi jaksi mezí svých možností. To jest, oni na jedné straně sice vědí, že na světě jsou jenom dvě země, které jsou schopny zničit celý svět, a to jsou Spojené státy americké a právě Ruská federace. O to se také hodně opírají, což je, to by zase mohlo ode mě znít jako paranoidní soud, je samozřejmě nebezpečné, protože kdyby se dostal k moci někdo hodně nezodpovědný, tak by se mohl pokusit tohoto faktu využít, či spíše zneužít tohleto. Že by vydírali svět. Že by vytáhli. Konec konců jsme taky od toho roku 2008 svědky jenom toho, jak zase někam táhnou. Mluvil jsem o Gruzii, mluvil jsem o Ukrajině, nezmínil jsem ale třeba Sýrii, nebo centrální Afriku, nebo Líbyi a tak dále a tak podobně. Tady bych ale řekl, že Putin se dopouští stejné chyby, jaké se dopustilo Brežněvovo vedení, že vlastně těmi vojenskými dobrodružstvími Sovětský svaz ekonomicky úplně zdevastovali a tomu pak nezbylo, než se opravdu rozpadnout. Ono, troufnu si říct, že vlastně jedni z těch důsledků toho brežněvismu rozpínavého bylo i to, že oni vlastně sice tu, kterou zemi obsadili, tu, kterou zemi kontrolovali, ale až ta jejich agrese tam sformovala velmi silnou opozici, velmi silný nesouhlas místních obyvatel s jakoukoliv sovětskou přítomností a to jim pak v tom dlouhodobém horizontu 2-3 dekád zlomilo vás. Libore, já ti mnohokrát děkuji za to, že se se mnou pustil na tenký led takovéto debaty, protože samozřejmě vždy taková debata musí zůstat povrchní, není možné, abychom ji probrali do hloubky. Poprosil bych tě o jednu věc. Už jsem dělal podobný rozhovor s Ondřejem Kučerou z Palackého univerzity v Olomouci z projektu Sinofon, kde jsme se bavili o Číně a vznikla dlouhá diskuse pod tím videem, kde lidé reagovali, co jim chybí, co by taky chtěli slyšet, co jim vadí. Myslíš, že by bylo možné, že bychom se třeba za 3 měsíce, co já vím, za půl roku potkali znovu a reflektovali ty reakce, aby to přemýšlení o Rusku a pokud možno oproštěné od zášti nebo adorace, abychom ho mohli dál rozvíjet? Rozhodně, Petře. Mnohokrát děkuji. Děkuji pěkně, buď zdrav. Ty taky.